Dobrý večer. Hned na začátek tu mám vývoj počasí na nejbližší 4 týdny. Teplota doslova vyskočí nahoru se začátkem prázdnin a na maximech i přes 30 stupňů se udrží zhruba 10 dní, tedy i v červencových svátcích. Mírné ochlazení by pak mělo přijít v polovině příštího měsíce a s ním taky přehánky nebo bouřky. Až do té doby bude ale déšť spíš vzácností. Ještě předtím nás čeká zítra pořádně studené ráno, dokonce možná nejchladnější v celém červnu. Teploty klesnou na 8 až 4 stupně a nejchladněji bude zřejmě na západě Čech, taky na horách. To jsou všechny ty tyrkysové odstíny na mapě. Právě tam se nedá vyloučit ani přízemní mráz. Odpolední teploty už by měly být vyšší kolem 20 stupňů Celsia a tak podobně jako dnes i tak zůstanou koupaliště otevřená jenom pro pár odvážných. Tak, jak to bylo v Komárově dnes. Naopak horko je v těchto dnech na Kypru. Zítra teplota vzduchu až 37 stupňů Celsia a nejvyšší teplotu vody hlásí tuniská Džerba. My už se ale díváme na celé Středomoří a tam, jak vidíte, voda u všech břehů je prakticky přes 20 stupňů. Pokud jde o vzduch nad tropických 30, se zítra dostane taky na Baleárách a v jižní Itálii. Detaily ukážeme hned po událostech na 24. Voda v českých řekách sice není tak teplá jako moře, ale taky už se třeba v Labi blíží ke 20 stupňům. Paradoxně tam dnes byla voda o víc než 7 stupňů teplejší než vzduch. Jenže i po deštích je jí pořád dost málo. A tak navážu výběrem z jízdných úseků českých řek. Jestli vám tam chybí Morava a Slezsko, není to vůbec žádná náhoda. Tam je totiž vody tak málo, že se prakticky žádná řeka nedá bez potíží sjet. A lepší to zřejmě nebude v celé první polovině července. Jestli se ale chystáte zítra na Mariánsko-Lázeňské láznění, počasí by vám to pokazit nemělo. Bude sice dost mraků, ale déšť nečekáme a teplota odpoledne až 21 stupňů. Ani večerní ochlazení nebude nijak prudké. Za to startu solárního letadla z japonského letiště Nagoya počasí příliš nepřálo. Na poslední chvíli ho museli včera zrušit kvůli bouřkovým mrakům. Ty mraky byly kolem havajských ostrojů a tam mělo právě letadlo přistávat. My se ale podíváme na vaše obrázky. Hned na tom prvním uvidíme, že v Krkonoších dnes dopoledne připomínalo spíš listopad. Další obrázek je ze Sieníku a ten bude úplně odlišný. Tam, jak vidíte, docela krásné letní ráno. Další obrázek, ten už ukazuje, jak to vypadalo v průběhu dne. Rychle se střídaly přehánky a hned po nich zase slunce. Mraků ale bylo na obloze střídavě hodně. A poslední záběr, pokud u vás zrovna je na houby moc sucho, snad můžete vyrazit na Domažlicko. Tam rostou. Přehánky se dnes dopoledne prohnaly Čechami a teď se můžeme podívat, jak přecházeli přes Čechy dopoledne a odpoledne taky přes Moravu a Slezsko. Teď už se ale cíle viditelně rozpadají. A tak počítejte s tím, že v noci bude mraků výrazně ubývat. A docela rychle. Teď je taky dobře vidět, že se k nám dostává pás, který byl dnes v západní Evropě. Na něm není mraků moc a je to pod vlivem tlakové výše. Tu vidíte na mapě pro zítřek znázorněnou pořád nad západní Evropou. Hřeben se ale dostává daleko víc k nám do Česka. Zároveň s tím čekáme nejenom ubývání mraků, ale taky přibývání přílivu chladného vzduchu. Takže o oteplení se bude muset postarat slunce. Během dne se na přechodnou dobu ukážou taky mraky, měly by se ale rozpadat a zároveň přecházet směrem na severovýchod kontinentu. Biozátěž zůstává na jedničce a slunce zapadá 21.13. Tady je noční počasí, převládající skoro jasno nebo polojasno. Zpočátku ještě na jihu, jihovýchodě přehánky, ale budou se postupně rozpouštět. Jak jejich mraky, tak ten déšť. 4 ranní minima. Ráno bude tedy docela chladné, ale odpolední teploty už vyšší než ty dnešní. 19 až 23, na obloze polojasno nebo oblačno a přehánky spíš ojediněle. Podobné to bude taky v pátek. To bychom měli mít odpoledne ojedinělou přehánku, ale bude jich opravdu jenom nepatrně. Za to v sobotu teploty až do 25 a častější přehánky a bouřky. V druhé polovině příštího týdne se oteplí a vyjasní. Ještě krátce zítřek a teď už události.